A dnes tedy, že svátek posvěcení Lateranské baziliky, také na různých místech se i teď nedávno že slavilo, že je výročí posvěcení, posvěcení kostelů. A z toho místa samozřejmě, že je to vlastně tam, je ta, ta církev, to společenství, z toho vlastně vychází potom i ta radostná zvěst Evangelia, že? do, do toho celého světa. Já právě jsem si teď při tomto svátku chtěl bych všimnout těch textů, které jsou ten, ten dnešní den, ten všední den. Tam jsou právě ty texty o víře nebo o tom, o tom uzdravení. A právě je důležité také, si myslím, že pozbuzovat k tomu, abychom skutečně důvěřovali. Důvěřovali Bohu, že protože to je ta cesta, na takový ten můžeme ten pevný bod, o který se máme v tom životě opírat. Je potřebné rozjímat, číst písmo svaté, aby člověk v těch jednotlivých příbězích přilnul k Bohu, že? aby prohloubil tu svoji důvěru, svoji víru. Víra je veliký dar, není to úplně věc samozřejmě, víra je veliký dar a my té víře říkáme, že patří mezi ty božské cnosti. Je to jedna z těch tří božských cností. Víra, naděje, láska. A ta víra je základní a důležitá. Proč? Protože, jak tady slyšíme v těch textech, na základě víry je ten člověk že uzdraven. když se jiná na spoustě jiných třeba míst, že ptá, věříš tomu, že je to u mě možné, věříš tomu, že toto pro tebe mohu udělat, že? Ano, věřím. Ano, pane, si poslán ten. Je vyznání té, vyznání té, víry, že v toho, který opravdu toto může, to je skutečně ten posel, boží, boží, boží syn. Tedy ta víra je skutečně základní a důležitá. A je dobré, když člověk, ať už na základě té vlastní zkušenosti, nebo nějak zprostředkovaně, to je spoznání, že stoupí i tím svým já do konkrétních příběhů, že, textů že, Písma svatého a posoudí, posoudí si, jak by se třeba i on že, choval v těch jednotlivých daných situacích, ve kterých se prostě ty postavy a ty lidi z textu ocitli nebo nachází, že? A vyvodil samozřejmě, že to důležité poznání. Udělal tak s Bohem tu zkušenost vždycky pamatuju, že nás, nás jeden, nás jeden kněz, to jsme tak chodívali na, na hostin, že při nějaké takové službě ještě během, během, během semináře, tak on nás, on, on nás vždycky podluzoval, Vatří e, je potřeba, abyste i vy udělali jistou zkušenost s Bohem, že prostě skutečně opravdu On nějakým způsobem i v našem životě jedná, že On v našem životě koná. A přes tu zkušenost, ten člověk potom, když uvěří, když dostane právě tu víru v toho, který toto skutečně může, a nějakým způsobem je do toho i zatažen, i osobně, a zakusí to, tak potom e, může za to být vděčný, že? Může to vzít jako velkou zkušenost, a potom i, i on může potom projevit tu vděčnost, že? Vděčnost za to, že mu určité věci v jeho životě právě způsobil Bůh, že? A pokud se ta, takto, ta důvěra, ta víra, ta zkušenost získá, tak to potom pomáhá tomu člověku jít dál. Že? Věřením získáváme naději, že? pochopit, že tou vírou jsem uzdraven a tak potom můžu přijímat i to společenství lásky s Bohem. A láska s Bohem, to znamená neustále s ním ve vztahu, že to je to největší, že to je pro nás ten pevný bod, že o který se máme ve svém životě opřít, že a můžeme se opřít, protože právě z těch zkušeností, když potom taky čerpáme z písmu text, z těch textů písma svatého, že a tam ty příběhy, tak to studujeme, hledáme, že rozjímáme o nich, tak to i, tak tak to v tu chvíli jak si napojuje i nás na ty věci boží že a i my jsme tady s tímto s tímto příběhem že víry konfrontování a tedy potom také i my víme že to taky platí samozřejmě pro nás že a toto je právě, toto je právě důležité, aby jsme tento, tento kontakt měli. Takže musíme mít vždycky u toho ten osobní kontakt s Ježíšem. Že? Osobní styk s Ježíšem obnovuje nejen tělo i tohoto ubohého malocného, které tam, o kterém tady slyšíme, že v tom evangeliu, ale hluboce proměňuje i toho jeho ducha. Uzdravenému Nestačí, že vyřešil osobní problém, zdá se mu to příliš málo a především se mu to zdá nedostojné člověka, který tuší, že se potkal s mimořádnou osobností. Jeho skutečnou touhou je vrátit se, aby poznal. Chce ho poznat, aby ho uznal za svého opravdového uzdravitele a chce ho uznat, aby mu poděkoval a taky potom je tam ten rozměr, aby ho dal následoval. Protože eh, tomu, který nám toto dává, s kterým takto jsme spojení, tak také máme za to vděční. Že? Tak tam, a v této vděčnosti je to, že my vlastně i konáme že? podle té jeho vůle, nebo snažíme se i žít v duchu té naší víry. Že? A kolikrát jsme ale slepí a máme tvrdé srdce, někdy jako ti malmocní, těch, těch devět, že z toho evangelia, že? A v iluzi, že jsme uzdravení, odcházíme někdy i nevěční, neschopní poznat to boží volání, ty zelené pastviny, na které máme přicházet, nějaké, nějaké to bezpečí, že? však ozvěna. Tých slov pane nás provází. Jenom víra, která se stane životem, vede ke spáse. Že? A proto je tedy opravdu potřeba prohlubovat ten svůj vztah, tu svoji víru. Setkávat se pravidelně s pánem, být taky s ním v blízkosti, v kontaktu. Čím to, čím to můžeme dělat? Modlitbou, děním, setkávání se při bohoslužbě, rozjímáním, že? A taky samozřejmě jsme posíleni v Eucharistii, že? Tak proto se dostáváme tady k tomu všemu, že to neustále, to setkávání se v věmší svaté, že? Při Eucharistii dostáváme i ten pokrm pro duši, abychom důvěřovali, vytrvali, aby prostě jsme cítili, že On je takto vlastně s námi, že? To nás neustále tím životem, že posouvá, že? Tím se má prohlouvat naše víra, důvěra, tedy život. Život v duchu a život v duchu pravdy. Amen.